Dneska tady kempujeme, stanujeme a čekáme na kout, až Laco přinese. Že pan režisér je hodnej. Ten je hodnej. Na nás teda. Musí. No tak dneska se tady natáčí jedna ze scén do připravovaného filmu o detektivu Fouskovi a četnících, kdy četníci se nechcou zabývat tím, že nepřišel chlap do práce, ale zabývají se majetkem, a to jsou slepice, kdy si stará Málková stěžuje, že jí ukradli slepice. No a četníci se rozhodnou a velitel, protože na cigány je potřeba přísnost, tak se tam vydává na ně. A jde vylustrovat, zjistit, jak dalece to je pravda. Jestli to opravdu ukradli ty slepice nebo ne. A pravda se ukáže až na konci filmu. Pan režisér po mně chtěl, aby tady chodil na boso. A líbí se ti to? Jo. A nemáš strach, že se pořežíš? Ne. No, dnes se tu natáčí dva příběhy v jednom. Detektiv Fousek a záhadný utopenec. Ale příběh se bude snoubit s příběhem druhým, nebo jak se to říká, simultánně půjdou vedle sebe. A druhý příběh je, jak se to jmenovalo, Zatracený slepice? Ztracený, ale já jsem je měl zatracený, no, jsem měl zatracený. Zatracený slepice, audio příběh. No a ty budou vyšetřovat četníci a já budu vyšetřovat toho utopeného, hráznýho Hoříně na Mělnici. Haló, tady detektiv Fousek. Ano, nemám do čeho teď píchnout. A za 2 dny tady bude domácí a budu zase chtít činit. Takže dneska se měl první natáčecí den a musím říct, že super, moc se mi to líbilo. Spolupráce tady s nosičem stativů a světel a tamhle mistrem Kolčavou. Já jsem spokojený. Mistr přísnej nebyl. Bál jsem se, hrozně mě ho zdemonizovali, že to bude strašný a že bude pes. A dobrý. Dobrý. Já si tady ještě takhle nakonec musím umýt plac, abych to tady měl čistý, no chápete to? Ty režisér. Dneska jsme tady v Hoříně na Zdymadlech. Dostal jsem roli šéfa Zdymadla do úděry a v podstatě tady budeme postrádat našeho kolegu, což přijde vyšetřovat detektiv Fousek, s kterým jsem se seznámil až před chvílí tady. No a tak doufám, že to dobře dopadne a že bude pan režisér spokojený. Poslechnou, mladej, tady mi nemůžou parkovat. Já jsem tady přes toho štromáka. Tak to jste vy, no už na vás čekám. Dneska jsem si poprvé v životě zařídil toho veterána ve filmu s detektivem Fouskem. No byla to paráda. Ohromně jsem se teda bál všech těch hejblátek a super. Lepší než normální auto v dnešní době. No, krása. Docela by se mi takový autíčko i líbilo. No. Jo, takže já dojedu tam nastavím a pak se pojede dolů a pak znova nahoru.
Dneska se nacházíme ve skanzenu v Přerově nad Labem. Natáčíme poslední díl detektiva Fouska. Já tady mám takovou malinkou roličku rychtáře, sedláka. Je tady strašně krásně, s Jardou se mi dělá docela dobře a počasí nám vyšlo, takže si myslím za mě dobrý, v pohodě. Takže dneska jsme snad natočili poslední záběry, no zbývají ještě nějaké drobnosti, ale už ne zásadní. A udělali jsme to tak, že to asi vyšlo všechno dobře. Jak říkali holky, počasí nám vyšlo, prostě bylo to super a všichni jsme si to užili. No a kdy to bude hotový? No, počítám, že v září na konci snad bychom udělali premiéru, anebo začátkem října. A jako obvykle to uděláme v kině v Milovici.